Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme opět Army Battles. A Vanda něco říkal, že tady je něco novýho. Já prej jako přidali zase nějaký nový minihry, snad to tady Lukma tečku zase říkal, jako, ale tak známe, že ono. Uvidíme, ale tak třeba si Maki budeš moci zahrát Flippy Brda. No minule, když jsem to tady hrála s klukama, teďka někdy večer, tak mi to vůbec nešlo. Jako vůbec, já jsem furt narážela a já nevím. Nevím, prostě mi to nešlo a byla jsem třeba třetí, nebo že jsem hned vypadla. Hrozný. Nevadí. Takže prostě, nevím, to, asi to byl prostě blbej den na to. Jinak jsem stále pyšná na to, že mi to fakt šlo u Wendy. Takže tak. Jinak já teďko nevím, jestli... A tohle ani nevím, co je. Je to zabugovaný, nebo? Já nevím. Jiný server, Vendo. Aha, takže asi jo. Tak asi jo, tak se tam přepnout na něco jiného. Krásně jsme se teda přesunuli na jiný server a mám tady hned první hru, co se týče, nevím, jestli jsme to měli ve videu, ale kdo by nevěděl, tak prostě musíte mít co nejdéle tuhle tu korunu mít na hlavě a samozřejmě máte meč a odhazujete se s těma lidma. Je to něco jako v Epic Minigames, takový to, když lezete na takovou tu horu. King of the Hill. Ne. Se to jmenuje, jakoby v podstatě potom vyní. Jo, jo. Nevím, nešlo mi to nikdy. Do prčic, vidíte to? Ani na tu blbou sekundu to nebudu mít na té hlavě. Já to měl. Já ne. Ale měl, ale nic se ti nezapočítalo. Sakra. Ne! Takže ve více lidech je to fakt mega těžký, sice jo, když to hrajete třeba ve dvou, ve třech, tak okej. Ale ve více lidech to je brutálně těžký. Tohle to je ono. Vidíte to? Já se někam dostanu a hned nechápu, jak ty lidi můžou někam zdrhat. Já jsem tě hitnul a nic. Já to nebyla. Aha, tak to zase byl někdo jiný, že jo? Já mě to jenom odhazuje dál, takže Maki to není. A ne, Maki to má, Maki to nemá. Na hlavě. Dneska mě to nějak nejde. Běžte pryč, běžte pryč, běžte pryč. Ne, vidíte to? 5 sekund mám to díl než Vašek, jo! Já to nemám ani jednu minutu, jednu sekundu. Mám to 7 sekund, to je celkem úspěch. Je, teďka Maki nečuměla. Teďka je to fakt, musím říct, že je mnohem víc záživnější, když to hraje víc, ne, měla jsem to na hlavě, ve více lidí, protože... musel jsi mi zdrhnout? Ne, moje dvojnice to měla, to nevadí. 7 sekund mám to víc, nebo déle než Venda, což je úplně peckoidní. Teda mně se to aspoň líbí, promiň Vendo. Říkám, já nemám ani jednu sekundu, tak logicky. A jo, jsi 9. Promiň. Doufám, že tady nebude Flappy Birds, to mi moc nejde. Ale Boulder, mám, nevím, mě se líbí třeba tohle. Tohle jsem třeba nehrála, tohleto si myslím, že nehrála. To je vybíjená. Jo. Oh, proč nehrájem vybíjenou? Ne, dělám si srandu. Jo, budem běhat, jo, dobře. Takže si zahrajeme, jak se říká, Subway Surf. Běhačku. Běhačka. A nevím, no, vždycky mi přijde, že běžím jako fakt dobře a pak nedo mě někdo pře, jakoby, ani jenom se nezaseknu a nedo mě někdo předeběhne, ale říkáte si, sakra, jak to jako, jak? Nevím, jestli se vám to stává, tak upřímnou soustrast, znám to taky. Ale třeba by mi to teďka mohlo krásně jít. To je hrozně jednoduchý, mi přijde. No, jako jo, je to jednoduchý, to já neříkám, že to je těžký, ale štve mě, že mě vždycky někdo předeběhne. A díky, to úplně jedno. Není. Jestli seš první nebo poslední. Ne, já chci další win. Dobře. Chápeš? Teď se mi třeba ukazuje, že já jsem první. Já jsem první. Tak WTF. U mě jsem já první. Já třeba tebe mám za sebou daleko. Je, to nejsem já, Vendo. Teď už je Lukmat první. Jsem se zasekla, výjimečně jsem se fakt zasekla. Jsem čtvrtá. To nikde nevidím, škoda, že to nikde nepíše. Jo, nahoře, kdyby to tam bylo, viď? Nebo aspoň třeba na té hořejší, jak tam za tebou vlastně jde ten fialovej. Takže by to by tam bylo, viď? Je, Maki se zasekla. Oh, Maki se brutálně zasekla, tak teď už čtvrtá nebudu. Ne, vypadá to, že jsem furt čtvrtá. Teda podle mého, co vidím já. Nevím, jestli to je ale správně. Já to mám furt jenom sebe.
Tak prostě asi zabugovaný a neukazuje se nám to. Ale pohra za chvíli budu na konci, je vidět, že jako asi na dobrém místě nebudu, ale to nevadí. To nevadí. Finish, krása. Řekla bych, že jsem doběhla tak 10. Já vůbec nevím, kolikátej jsem. To se možná taky nedovíme. Ale další bychom mohli dát tu vybíjenou. Jo, je tam znova, beru. Ráda si ji zahraju. Protože tohle taky nevím, co je, a tohle jsem hrála, tam jsme se vlastně sem dolů předháněli jednou a celkem mi to šlo. Celkem. Ale taky se nám stalo, že jsme hráli a jezdili jsme se Saviterem a najednou Petr byl první, přitom jsme vůbec byl za náma celou dobu, jakože jsme vůbec neviděli, kdy nás předjel. Divný. Takže tak. A to nám ještě zbývalo jedno kolo. Jsme každý jinde, Vendo. A nás je o jednoho míň. To je dost nefér, to super. Je. Takže za to ty hrát nebudeš, když vás je o jednoho navíc. Ne. Jo. To je tvoje povinnost. Každý má 3 životy, koukám. No, vidíš, tak by nám měli dát 4. Ne. Nebo u jednoho by měli dát... Nebo ten jeden život by měli rozpočítat na ty další hráče. Mně se to nevzalo. Dobrý. Mě nikdo nezabil ještě, děkuji. Já chci míč. Jinak můžeš dávat CTRL, abys byla rychlejší, jo? Jo. Ježíš, ještě jako taky ještě jsem nedostala míčem, teda což se divím, protože... A ani jakože mi nejde třeba... To nevím, třeba by mě zajímalo, jestli jsem někoho jako trefila. A pak? A můžu si říct, jo Maki, dobře ty, ale vypadá to, že asi ne. Chci nějaký míč? Já tady nemám žádný. Nevím, mě přijde jako, že všichni zatím mají všechny ty... Jo, já to víc natáhnu, lidi. Jsem vůbec nikoho ještě netrefil. No, podle mě asi tak. Tyjo, tak to byla pecka jako hovado, takže asi kdybych to měla v reálu, tyjo, tak... Chudák ten člověk, který to dostal do toho ksichtu. Bylo by to bum bum. No krás. Jako jo, hele, zatím všichni mají všechny 3 životy, takže si myslím, že to asi jako nějak nefunguje. Nikdo se nedokáže trefit, no. Já se? Jo, tak teďka jsem se fakt netrefil. Já jsem trefil Golona. Oh, super. Hustý. Tak to byla mega velká náhoda. Ok, takže to si jdeš jako vždycky na chvilku jako sednout, jestli to chápu. Asi jo. Ty potvoro, ty střílíš teďka po mně. Ne. Jojo, já to vidím. Kde jsi to vzala? Nya. To je kec. Trefila jsem se? Ne. Ne. To je strašně divná hra. Ne, ten míč je můj. Ten míč, parchanta. Zdlouhavý, co? Jo. Makino, ty stříš po mně. Ne, teďka ne. Já tě viděl. Ne, to já nejsem. Ty vogo, to se ani vidí, to trefuju se, nebo snažím se trefovat. Hele, tyhle ty dva mý hráči, ne, jenom jeden. Takže kdo vyhrál? To byla hra úplně o ničem. Totálně. Řekla bych, že vy. Tada! Kvůli tomu, že u nás jste prostě vzali jeden ten... Jo, že já jsem dal ten hit. Že ty si dal ten jeden hit debilní, jako. To bylo pěkně nefér. Já jsem spokojený, že jsem dal ten hit aspoň. To bylo mega pěkně nefér. Proč? Nevím. Jinak myslím si, že z těchto těch her jsem ani jednu nehrála. Ukáž. A... Gear grab bych vzal. Tam bude mít nějaký podle mě zbraně nebo co takový, jo, můžeme proti sobě. Jo, A nebo spelling sprint, to budeme tam na 100% určitě muset dělat nějaký písmena, nebo já nevím, no, věty. Tak to by bylo hodně špatný. Takže si to dáme. Dobře. Minule, jak tam je takový to s tou lávou, jak musíte před ní utíkat. Lidi, dostala jsem se už dál. O, jedno patro. Ale... Ne moc daleko, ale dostala jsem se už dál. Tak doufám, že to tam nebude, protože to mi opravdu nejde. Dobře. Dobře, jsem teda zvědavá, co to bude. Jo, takže fakt má ty písmena musíš. Green, takže... Jo. Počkej, kde jsem já? Greg. Jaha, ono se musí i flákat. G, R... Počkej, to musím jako psát jako postupně. No tom? To vím, počkej, kde je R tady? Kurňa dal d... NE! Nový slovo, d, j... Dobrý, mám DJ. To je jaký... No tak to nedáš.
Ten, kdo to dá první, tak asi má ty body. Jo, kde je na tohle to já kašlu. To je moc dlouhý. No, kde je Ačko tady? A no, kde je M? Makino, ty to máš možná jako první možná. E. No. Ne, vedle. No, kde je to tady? To bylo dobrý. Jsem tě fláknul. Ty parchante. No. Kde je B? Jak jako jedno očko mi chybí? Ta čupka mě někdo prostě flaknul. Kde je S? Nevím, Sabrina. A, B. Dělej. R. Jo, už to mám, aha. I, kde je Ičko tady? Já nevidím, no, tady. Ale strašně debilně se chodí. Sabrina. Tak nic, battle. B. Ještě a... dožitě, ona je ledová podlaha, víš? T. T. Dej tam to T. Kde je L? Tady. Ne. L. Ne. L. A Ečko mi chybí. Kde je Ečko, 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 Ečko? Tady. Tak to dej, ale... Jo! Zase jsem to dala já. Já tam dávám space a nic to nedělá, víš, takže to taky super. Ono musí čekat, než někdo tam to dá pryč, no. R, B, L, O, ještě jedno, X, jo! Kde je Ečko tam? Žež, to je hrozně, jak se vám vždycky ty písmenka jakoby přeměněj. Tak to je dost na prd. Já jsem dala 3 slova. 43 points. Maki vyhrála, Maki. Já tu Maki zbiju, cože? Tam mám skoro 20 pointů, tak jo, 14, ale to je celkem dost. Tohle bylo fakt náročný, jinak. Já mám 10 finů, Vendo. Já mám víc finů než ty. Super. To je, já jsem ráda. Jsem best, nějaký klučina je se mnou jaja, hustej ksicht. No nic, dám si ještě poslední teda hru. A samozřejmě bylo by super, kdybych si dala další win, ale to asi ne, no. Kluci, vy se a Kája se mnou fotí. Ty, se doufám, že dofotili asi jo. Ty nejseš? Ne, já jsem na druhé straně. Aha. Zase jsi mě smatl? Tady furt někdo je za tebe to udělaný, jo. No jasný. To je sexy Maki. Jo, to jak musíte třískat ty, to mi celkem taky šlo, když jsem to hrála. To mi šlo, Vendo. Vypadá celkem fajnová tato, no. Jo, to je fakt dobrý, to mě bavilo třískat prostě palicí ty bobry, nebo co to je. Bobry. Já nevím, co to je za zvíře, nebo k čemu bych to měla přirovnat. Když já jsem u tebe teďka. Krtek, Maki. Dobře, krtek. Nebo já sisel. Jo, to mi byl taky dobrý. Samozřejmě. Je nejlepší, když třískáte jste někde, kde... Oh, tenhle ten chci. Václav, ty jsi se mnou na té jedné straně, tak jsem nedý... Jsi pro svoje. No, vždyť už si jdu pro svoje. Jeden osmička, druhá osmička. Ne, jsem se netrefila. Jedničku, osmičku. Osmičku, ber. Ne, třískli si tu osmičku. Krát dva. Takže já chci osmičku. Ne, vyflakáte mě. Lukmate, vysmahni. Třískej. Dobrý, osmička. Oni jsou všichni u mě, já jsem tady byla tak hezká, sama. To je dobře, že jsou u tebe. Jen si tam muží. Ne. Sakra. Zatím mám furt nejvíc. Ne, já jsem dostala bombu. Třískni, no krása, třískni ho. Řík, cítím to lidi v kostech, ale myslím si, že budu první. Vidíš to taky, Vendo, tak? Nevidím, tam nekoukám na to. Ty tam nekoukám, hej, teďka jsi mě flagnul. Díká, u tebe nejsem. Jo, seš. Ne, tak tady někdo sám. Jiný. Ne, tady seš ty se mnou. Díky, já tady jsem u sebe sám. Nejsi vždyť seš... No, to je... Až teď tady mám tebe. Ne, celou dobu seš u mě. Tyjo, ty mě ale doháníš teda. No, doháníš, 50. Já jsem malej, furt mě vždycky někdo flákne. Teďka jsem flákal Lukmata. Ne, tady je moc červených, teďka jsi mě flákl.
Teď jsem tě neflak. Jo, flak. Flak. A víš, kdo je první? Maki. To je dobrá výhra. Takhle na závěr se mi to krásně líbí, ale tak jo, 50 jsme od sebe. To je celkem dobrý náskok. Okay. Já to tady hezky ukončím, lidi, doufám, že se vám to líbilo, mě taky, teda mně se to líbilo, mám dva viny. My se uvidíme u dalšího videjka, i s Venou samozřejmě, takže se mějte krásně a čus. Čus.